Ahoj a vítejte u 11. dílu podcastu Odbrzděno. Jak jistě slyšíte zvuk motoru, tak tušíte, že dneska nás čeká venkovní zápas. Jedeme s Honzou směr Roudnice nad Labem, kde nás čeká host Zdeněk Šťastný. Jak se těšíš, Honzo? Bude to velmi zajímavý, protože Zdeňka Šťastného jsme zažili vlastně několikrát na Spartě, na Letní, takže bude velmi zajímavý slyšet jeho pohled na věc, jeho názory, třeba i na tehdejší jeho éru, vlastně v momentě, kdy byl trenérem, případně sportovním ředitelem a zároveň na aktuální dění na Spartě. Já jsem taky hodně zvědavý, protože Zdeněk Šťastný víme, jakou má mediální pověst a hrozně se těším, až ho potkáme osobně a jaký vlastně bude osobní kontakt. No. Tak věříme, že to bude zajímavý. Navíc teďka jsme vyhráli, takže nálada super. Přesně tak, nálada je dobrá, navíc byly gólové hody, vlastně střelili jsme 5 branek. Kdo měl ve fantazii Kuchtu jako kapitána, třeba jako já. Jako já. Výborně, já myslím, že několik lidí, co sdílelo svoje sestavy, měli Láďu Krejčo mladšího, který bohužel nastoupil, čili to je za nula, nicméně Kuchtič 10 bodů, kdo ho měl jako kapitána za 20, takže vlastně v pořádku, mě jenom mrzí, já jsem měl hodně spartanských obránců, měl jsem toho, neměl jsem jedinýho, který dal branku, což byl Serencen, takže, nebo Wiesner ještě vlastně, když ho budu počítat jako obráncem, já jsem měl bohužel Kováře, Hejera a Vitíka, no a tím, že jsme dostali 2 branky, tak tam moc bodů nebylo. Já jsem se snažil to postavit tak nějak spartiansky, takže pro tam i Matějovský, Kestl, je tam už Michal Ševčík, který ho počítám, že bude brzo náš, a třeba Libor Kozák nebo Václav Drchal, nicméně. Takže pořád hodně Spartanů. Hodně Spartanů vlastně všichni. Adam Karabec, to si myslím, že byl vlastně takový, bohužel tam šel do hry kvůli zranění, ale ve výsledku za 6,5 milionu 4 body vlastně. Dobře jsem ti poradil. Výborně, škoda, že jsme ještě neprodil Minčeva, ten tam jo, taky měl body a byl taky za málo. Nicméně určitě nezapomeňte sestavit svoji sestavu na další kolo fantasy. Vlastně další kolo bude teď v sobotu, takže deadline je vlastně s výkopem prvního zápasu. Připomínáme, že hra fantasy, Saska fantasy je plně zdarma, může ji hrát úplně kdokoliv a první dva, nebo nejlepší dva trenéři každého kola vyhrávají 300 korun od Sasky. Skvělý. No a my jedeme a těšíme se. Jdeme na to. Spartianské noviny uvádějí podcast Vladimíra Dobrovolného a Honzy Šťastného Odbrzděno. Naším vzácným hostem je trenér, bývalý trenér, bývalý hráč, bývalý manažer. Spoustu věcí bychom asi našli. Pan Zdeněk Šťastný. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se na úvod dovolil zeptat, co vlastně dělá nyní Zdeněk Šťastný. My jsme vás zaregistrovali jako odborníka v rámci O2, ale obecně kolem vás je spíš mediální klid, tak jak teď vlastně trávíte svůj čas? Tak měl jsem dlouho mediální klid, já jsem moc nevyhledával, spíš jsem ji odmítal, tady ty nabídky různé. No a v poslední době mě přemluvili kluci Soutučka na tuším 2-3 zápasy a ještě mají v plánu nějaký další do konce sezóny a bylo to celkem příjemné s nima posezení a byla tam Sparta dvakrát, tak jsem byl celkem rád, protože už přece jenom už se na to dívám trošku s odstupem a nadhledem. Já bych, že tu otázku dostáváte asi hodně často, ale nechybí vám ten fotbal, nechybí vám konkrétně Sparta? Já na ní docela často odpovídám pořád stejně. Nechybí mě to, já samozřejmě vnímám a znám spoustu mých kolegů a spoustu trenérů, kteří prohlašují, že bez toho nemůžou být a že to je prostě jejich celoživotní náplň a že si nedokážu představit bez toho být. Já čím díl jsem doma, tím víc se mě to líbí, tím víc jsem spokojený a tím netvrdím, že kdyby přišlo něco, což nepřijde, co by mě omráčilo, tak že bych ještě neměl chuť, ale nevyhledávám nic a jsem spokojený s tím tak, jak to je. Když bych se zeptal na asi, řekněme, ty poslední, vaše poslední angažmá na Spartě, kde bych se asi zeptal na víc věcí, protože to je to, co mají teďka vlastně zejména fanoušci asi nejvíc paměti. Jestli bych se mohl zeptat na ten čas, kdy jste vlastně přicházel jako do pozice sportovního ředitele, jestli si to dobře pamatuju, a to byla vlastně doba, kdy byl trenérem Andreas Ramačelny. Byl tam
I Tomáš Rosický, který vlastně se hnedka po chvíli, protože končil kariéru, stal vlastně vaším, já nevím, jak to bylo, poradcem, nebo nevím přesně, jaká byla ta role, tak to angažmá bylo relativně takové komplexnější, nebo jak to říct, protože ta struktura většinou byla jednodušší v minulosti. Jak na to vzpomínáte, jak to vůbec vznikalo, když by jsem se zeptal na tuhletu dobu? Tak to je trošku nechci říct složitější, to určitě ne, ale bylo to v období, kdy mě oslovil Adam Kotalík, že po dohodě s majitelem, že by měli zájem, abych se vrátil na Spartu. Mě to překvapilo, já jsem v tu chvíli netušil, že by to mělo být v roli sportovního ředitele a že to ještě nějak projednají a v jaké roli se budu vracet nebo do jaké funkce. S tím, že já mě tam souběžně probíhala operace kyčle, takže jsem měl tak starosti ještě jiné. Nicméně po operaci a vlastně po nějaké té nezbytné regeneraci mě oslovil znova, jestli bych mohl přijet na schůzku s ním a s doktorem Křetinským, což se proběhlo. Nastoupil jsem do funkce sportovního ředitele, musím to rozdělit, musím říct, že v první řadě jsme se dohodli, a říkám to úmyslně, my jsme se domluvili, že budu opravdu sportovní ředitel, což pro mě byla nová funkce, nebylo to jednoduchý, a že v žádném případě nepůjdu z té funkce do role trenéra. Byla to tak nějak, nechci říct jenom podmínka, byla to v podstatě gentlemanská dohoda, že to takhle bude. Já s tím jsem do toho šel. Je potřeba říct, že to nebylo určitě jednoduché, protože celý život jsem byl trenér a myslel jsem si, že by to problém být neměl. A musím přiznat, že jsem se v podstatě tu roli učil, že to nebylo zdaleka jednoduché. A pro mě bylo nejsložitější se převtělit z té role trenéra do role sportovní ředitele. Já jsem ty věci pořád prožíval spíš jako trenér. Musel jsem i v kanceláři, byť jsem dostal pověření věnovat se prioritně mužstvu, to znamená sledovat tréninkový cyklus a být k dispozici s Tramačovým, respektive konzultovat některé věci s ním. V té době musím říct, a to jsem někde tvrdil, že Stramačovny z mýho pohledu, jak se já jsem ho poznal, byl zajímavý, určitě zajímavý trenér a ne špatný trenér. Bohužel ta situace, ta doba už byla taková, že ta zloba těch fanoušků už byla tak ohromná, tak daleko už to zašlo, že už to tam bylo strašně složitý a vlastně nechci říct, že se čekalo na chybu, já jsem s tím tam do toho určitě nešel. Nicméně vnímal jsem, čím díl jsem na Spartě byl, že ta atmosféra, a pak jsem to zažil samozřejmě sám, tak vím, o čem mluvím. Ale nebylo to určitě pro mě jednoduchý, protože jsem s ním cítil na jednu stranu, věděl jsem, jak mu je, na druhou jsem viděl, že má dobrý tréninky, že ví, co chce hrát. Ale samozřejmě viděl jsem, že ty výsledky nejsou a viděl jsem, že tam je spousta chyb, hlavně co se týkalo doplnění kádru, že se tam udělalo strašně moc přehmatu a strašně moc zbytečných nákupů a hloupých nákupů. Co pak to by tak nevadilo, protože na jednu stranu to stálo doktora strašný peníze a když to nevadilo jemu, tak co mě jakoby bylo do toho. Ale ono to mělo samozřejmě svůj dopad na kabinu, protože dovoluju si tvrdit a po těch letech to vidím pořád stejně, že to tu kabinu rozbilo to vztahy. Jsme v Česku, jestliže někteří hráči zahraničí, teď nemluvím o tom, za kolik přicházeli, jestli byli volní hráči nebo za nějaký peníze, to není problém těch hráčů českých, ale přicházeli s ohromnýma smlouvama proti našim klukům a ta jejich výkonnost nebyla odpovídající, to znamená, že třeba ani nehráli, naši kluci hráli a měli smlouvy, nechci říct kolika násobně nižší, končil jim, chtěli je prodloužit, byl s tím problém, neudělalo to prostě dobře a já si myslím, že tohle byl jeden z důvodů, nekvalita toho těch posil, ne všech, byli tam skvělí hráči, skvělí kluci, ale bohužel podle mě i většina úplně nezapadly. Nebylo taky jednoduchý, já jsem to zažil jako trenér v Řecku, dát dohromady národnosti a my jsme složitý v tomhle tom trošku víc než věkové, v tom přijímání těch cizinců. Takže to bylo pro mě strašně těžký v období a končilo to samozřejmě odvoláním Stramačovnýho, což jsem vnímal už jako nutnost a přicházel. A tam vlastně tam v tu dobu dochází k tomu, že se dostávám do debaty s doktorem Křetinským o nástupci. No a moje první volba byl Pavel Hapal, měl jsem tam samozřejmě ještě dvě zajímavé jména, nicméně oba v té době trénovali. Já bych býval možná šáhnul trošku jinam, ale nebyli volní.
trenéři. Byl ty trenéři v České lize, pardon? No, minimálně jeden byl v České lize určitě a dokonce jsem měl ještě jedno zahraničního, který ho velmi dobře znám a věděl jsem, že by prostě Spartě pomohl nebo nám, ale trénoval a věděl paradoxně půl roku předtím, ne, potom zase. Ale to je jedno, to prostě to bylo pryč. A asi bych býval šáhnul trošku někam jinam. Nakonec volba padla na Pavla Hapala, což bylo moje rozhodnutí. Ale viděl jsem, že to ne úplně všichni přijali s nadšením, to říkám kulantně. A tam si myslím, že v tom období jsem pořád ještě byl na půl trenér, chtěl jsem Pavlovi pomoct a udělal jsem i já chyby a nakonec to došlo k tomu, že Pavel vlastně končil a já jsem tam udělal největší chybu v tom, že z mýho pohledu dneska to vidím, proto to říkám tak, jak to dneska cítím, měl jsem dvě možnosti. Buď to Pavla odvolat, nebo skončit s ním. A já si myslím, že jsem měl skončit s ním, že jsem neměl přistoupit na to jít znovu trénovat. Byť jsem trenér a kdybych tu nabídku trénovat dostal v jiné době, jinak, ne z role sportovního ředitele, tak určitě by to pro mě byla strašná čest a vzal bych to každopádně, nebyla to otázka peněz, v tu dobu jsem to dělat neměl. Stalo se, šel jsem trénovat, no a tím vlastně končila ta éra. Sportovní ředitel Tomáš, ano, Tomáš mě byl celou dobu jakoby kruce, přišel s tím, že se má učit. Já jsem vlastně vykonával souběžně dvě funkce sportovního ředitele a trenéra. To probíhalo do zimy a v zimě jsme se dohodli, že budu jenom trenéra. To jsem věděl, že to jsem tak nějak cítil, že vlastně se to jakoby celý tam představuje, že už se chystá pozice pro Tomáše na post sportovního ředitele. No a že u mě to je otázka času. Buď tě budeme hrát výborně, nebo a zůstanu, nebo nebudeme hrát a dojde k tomu, k čemu nakonec došlo. Tam mě mrzí to, že ten kádr, a já si myslím, že to nebyla jenom otázka toho mojeho přechodu. V podzim byl zoufalý, jaro jsme začali výborně, tam byla výborná příprava. Samozřejmě přišel k nám Dočky, vrátil se zpátky, hrozně pomohl i přípravě. Ne od začátku mohl hrát, on se zranil, to bylo podle mého názoru klíčový, protože Bořek byl pro mě strašně důležitý, už jenom jeho účast na tréninku byla strašně znát. No a to jaro začalo velmi dobře, ale věděl jsem, že ta kabina není úplně v pořádku, prostě ta nebyla, nebylo to pořád. A nakonec jsme se shodli s Tomášem Rostickým na tom, že ta přestavba té kabiny, těch vztahů, to není otázka půl roku, roku, dvou let, trvá to dílo. Já myslím, že se to pak prokázalo a já myslím, že do dneška se ještě trošku jsou tam následky, být ta kabina už je úplně jiná. No dopadlo to tak, jak to dopadlo. Samozřejmě stal jsem se pro diváky nepřítelem. Odcházel jsem po zápase, paradoxně po zápase na Slavii, když jsme pohárový zápas prohráli, nicméně předtím jsme tam remizovali ligový zápas, ale tam jsme mohli prohrát. To byla trošku jiná Slavie, než je Slavie dneska. To není nářek, to není vymlouvání, to prostě je fakt. Takže skončil jsem, no a tím se to pro mě tak nějak zavřelo. Tady ta kapitola krátká sportovního ředitele. Jestli bych se mohl ještě dozeptat, když jste vlastně přišel na Spartu jako sportovní ředitel, tak určitě jste vnímal, jak ten kádr vypadá zvenku, ale asi jste nevěděl do detailu, jaká je třeba výkonnost těch konkrétních hráčů. Tak uvědomil jste si třeba o tom, co jste se nakoukal víc do těch detailů, jak velký problém tam před sebou máte a že asi nebude jednoduchý to vyřešit, nebo jak to probíhalo, když jste si tohleto uvědomil a když jste si neříkal, kam jsem to vlezl, nebo co ty budem dělat vlastně? No ne, tohle to jsem si úplně neříkal, protože to člověk zaprvé když tam přijdete, děláte, tak to jako vnímáte ty problémy, vnímáte ty věci a já se k ním dostanu, ale nikdy jsem neřekl, ježišimaria, kam jsem, to jsem si v životě nikdy neřekl. Když už někam jdu, tak prostě bojuju, dělám, ale viděl jsem, já řeknu jenom příklad, viděl jsem, nebo dva příklady, viděl jsem Benchajma, fantastický hráč, vynikající, já jsem takovýhle kluky třeba zažil v Řecku, technicky, když tam jsem zažil lepší fotbalisty, ale on byl výborný, jeden na jedno, uměl obejít, uměl dát góla. Ale viděl jsem, že na druhé straně nejde do jediného souboju, že prostě prohrává, že se mu nechce bránit, že to je výborný fotbalista, nicméně ne pro Spartu. Viděl jsem hráče jako je Biabiany, který výborný, rychlej, technicky. Sparta mu byla úplně volná. Viděl jsem tam hráče Mahuba a podobný v záloze, který se přišli pobavit.
A pak tam byli hráči, kteří ano, kteří i když třeba za mě přicházel do dneška kritizovaný mrňavý Kanga, přicházel Stanču, tam já se moc vyjadřovat k němu nebudu, měl jsem svý, fotbalista výborný, tam na mysli jiné věci. Kanga, hrozně složitý, já jsem s ním neměl nejmenší problém. Skvělý, skvělý kluk, ale viděl jsem tam spoustu problémů, ale říkal jsem si, jo, pomalu vyměníme, v tu dobu mě nenapadlo, že to bude tak dlouhý, že to bude tak těžký, dát dohromady tu kabinu, pak jsem vnímal, že prostě český hráči brblou, že prostě já chci přidat, já chci, tak to už jsem vnímal jako sportovní ředitel, já bych chtěl prodloužit smlouvu, mě to nechtějí dát, mě to nechcete dát, proč tam ten má tolik česká povaha, prostě, a to jsem, začal jsem to vnímat, že to nebude jednoduchý, že to bude složitý, no, že potřebujete, aby na hřišti solitý tým, kde ty kluci hrabou jeden za druhý, jo. Pokud se nerespektují, pokud mezi nimi není vzájemná, nemusí spolu chodit na pivo, nemusí se navštěvovat s rodinama, ale musí prostě být při sobě. A ta parta, když jsem byl ve Spartě předtím, okolo Lafaty, okolo Matějovského, okolo Dočkala, okolo těchto těch kluků, byla úplně jiná písnička. Dneska to bylo úplně něco jiného. A to jsem samozřejmě vnímal a uvědomil jsem si, že to bude strašně těžký. Když jste zmínil Kangu, tak já pocitově, co mám vlastně v sobě uloženo, tak je, že v podstatě jenom za vás, nebo možná ještě potom trošku za pana Kotala, se s tím dokázal nějakým způsobem pracovat. Jako, že když tam potom byly další trenéři, tak to bylo jako, že problémový hráč a nefunguje a nic. Jako, v čem si myslíte, že jste to uměl udělat jinak, nebo v čem ta situace byla jiná, že tam ty problémy nebyly a že vlastně fungoval? Já jsem s Kangou hodně mluvil, já jsem byl na něho neskutečně přísný, ale zároveň jsem se snažil mu spoustu věcí vysvětlit, zavolat a on věděl, že mu nouhnu, ale věděl, že mu řeknu. Zažil jsem tam době, že prostě někdo se seknul a chtěl k němu být, jakoby, a na druhou stranu ani podlizat mu nesmíte, jako být s ním velký kamarád, tak jak jsem se snažil i s jinýma hráčema být přísný na jednu stranu, ale když jsem viděl, že prostě ten kluk maká, že samozřejmě, když udělám haler a přišel pozdě na trénink, no tak jako s tím nic neudělal. Tak dostal latu a adekvátně k tomu on vždycky bojoval o pokutu, protože on se divil tomu, že dostává větší pokuty než ostatní. Já jsem vždycky byl pro, když má větší plat, když má plat 10x takový než někdo jiný, no tak přece nemůže dostat stejnou pokutu za příchod na trénink, jako i když byť máme nějaký sazebník. Takže tyhle ty věci, z toho jsem byl nechutný na něj. On na peníze slyšel to, jako to v tomhle tom on byl jako, to byl ekonom. Ale jako klub byl velmi dobrý, já jsem na něho slyšel, jo, nebyl to žádný myslitel, ale byl to dobrý klub, byl pracovitý, na hřišti samozřejmě ne, vždycky se mu chtělo bránit, ale uměl rozhodnout zápas, uměl, jak je, mě zahodí penaltu rozhodující, no ale Ježíši Kriste, no to je fotbal. Já jsem ho měl rád. Vzpomněte třeba na nějakou vtipnou historku s Kangou? Tak to ne, to tak nějak... To si teďka nevybavím okamžitě tak na povel, to si nevybavím, kdyby bylo něco jeho zajímavého, tak mě to naskočí. Nevím, vím, že jednou jsme hráli v sobotu, nevyšlo to a něco tam Kanga udělal v zápase, doktor Křetínský mi říká, ať ráno, no, druhý den, ať tam mě počká. Mezi tím Kanga odjel z tréninku, tak jsme ho volali okamžitě zpátky, takže tam dostal spucům od doktora ode mě. To byl z toho vyděšený, ale... Vím, že už nebyl na stadionu, tak za to dostal ještě jednou, protože měl regeneraci, zmizel. Složitý kluk, no, v tomhle tom. Jako byl, oni jsou trošku jiný. A to jednání s nima složitý. Já jsem to zažil v Řecku a musím říct, že to taky nebylo jednoduché. Já jsem tam zažil jednoho hráče, Olisa Debe, který za mnou přišel před zápasem a odskakuju možná hloupě, ale jenom krátká takový srovnání a říká mě, trenér, nemůžu, já mu říkám, co je ti, jenom mě a pořád mi tady bolí, tady to rol, tady ty játra, tak ukazoval si takhle, a už ten nepamatuji, že to byly játra, prostě, že ho to bolí, že nemůže hrát a to byl by si jiný, že ještě není zdravý, no a druhý den po zápase, já mu říkám, aspoň na část zápasu, no, možná 10 minut, no, druhý den vyjde článek, já nevím, proč jsem nehrál, jak je to možné, takže je to složitý, protože ono to je jakoby komický, ale pokud potom se to objeví a dostanou to fanoušci, a víte, jak je to na Spartě, jak to bylo v Řecku, když ty fanoušci to dostanou na podnose a teďka vám ten zápas neúplně vyjde,
tak jste za idiota, vysvětlujte někomu, že to není pravda. To je vůbec jakoby zajímavý téma, že samozřejmě občas se, ať už to má zájem kdokoliv, může to být agent, může to být ten hráč, kdokoliv, takovýhle kusí informace se dostanou ven, ať už přes noviny, nebo klidně přes nás, třeba přes fanouškovský servery, dá se tomu nějak, nevím jestli bránit, ale třeba když jste si něco takového přečet, jakoby, co jste si říkali, jak se tomu dá třeba zabránit, jestli nedá. Vůbec? Nedá se tomu zabránit, to prostě tomu nezabráníte nikdy. A nemá smysl se tím pak zabývat, protože pak pátrat po tom, kdo to vypustil, jak to vzniklo, to vám jenom, pardon, že to vám jenom zašpiní mozek, říkám slušně. Klidně se můžete odbrzdit. Ne, to prostě zasírá mozek, to nemá smysl. Vadí vám to, vnímáte to, jste naštvaný, ale nikdy se nedopátráte, kdo to vypustil. To já jsem taky nevěděl, jestli to pustil hráč nebo manažer jeho v tom Řecku nebo tady. To prostě s tím nic neuděláte. Já jsem nic takového neřekl. Tak to je. Já myslím, že tohle je asi z té trenérské nebo pozice sportovního ředitele. Asi to podle mě nejtěžší se tohoto naučit de facto do jistý míry ignorovat nebo vytěsnit a nebrat si to. Já vlastně nevím, jestli bych něco takového dokázal, že bych si, jak jste, jo, že nepovede se zápas a celý týden mě natírají média, různí experti v televizích a někde řeší, co kdo kde udělal špatně a co jsem já neviděl a koho jsem měl vystřídat. Já myslím, že na tohle člověk musí na to mít plně žaludek a musí být jakoby silná osobnost, aby to ustál. Já třeba si to osobně sám za sebe nedokážu představit. Na mě by to asi jakoby nedalo prostě. No. Ne, tohle je složitý, mě třeba jsem slyšel z hodně stran, dva, tři kamarádi, kteří ty zápasy všichni navštěvovali nebo sledovali, a ne ve Spartě, oni mě sledovali celou dobu, co jsem debil, dokonce mě volali před zápasem a po zápase, těch lidí moc nemám, ale dva, tři, kromě rodiny, kromě třeba dcery a paní, tak mě říkali, já tě obdivu, protože oni si pak všimli, že na Spartě, když začali řvát šťastný ven, tak já jsem vždycky z lavičky vyskočil, sečel jsem k Leně a říkám, tak mě máte venku, idioti. Pardon, že to říkám takhle teďka, takhle hloupě. Aha. Ale už nemáte jinou šanci se bránit. Jo. Vždycky ten fanoušek má právo vyjádřit nějakým způsobem svůj názor, být naštvaný, se vám nedaří, když něco nejde, ale nemají právo urážet, nemají právo prostě tohle, nebo nemají právo, mají, ale je to nechutný, protože já taky. Já jsem zažil jednou v Řecku, že můj asistent šel k tomu divákovi, který nejvíc řval na něj, tak mu dal 20 euro, říká, pojď, já teď na tebe 90 minut ti budu urážet, budu tě schazovat a jak se ti to bude líbit. On si sednul, zrudnul, v tom davu jsou to prostě machři, jsou to hrdinové. Takže tohle je složitý, jednak na hřišti, pak je to složitý samozřejmě mimo, i když to neposloucháte. A já jsem se to naučil. Nechci říct nevnímat, já jsem se naučil to odrážet, bejt nad věcí, bejt silný, vadilo mě to u rodiny. Ty jsi to naučili a mě to vadilo vůči těm mým blízkým, mě to strašně vadilo, protože jsem viděl, že to čtu a já, když jsem se naučil konečně v tom Řecku to neposlouchat, nečíst, nebo já jsem se to naučil, tam já jsem si to pak zpětně všechno uvědomil, tak vám to každou chvíli nějaký dobrá připomene, co od vás píšou, co kdo řek, takže to stejně dostáváte. A to je nepříjemný. To je nepříjemný, že vás na to upozorňují a teď vy si vlastně říkáte, tak já to kurva nehledám, já to nečtu a mě to neto, teď vám to řekne, tam ten vám volá, jo, šťávro, oni o tobě, no a mě to vadilo kvůli příbuzným, kvůli rodině, mě to vadilo, protože jsem viděl, jak trpí, paní už se pak hádala na tribuně a říkám, to přece, to je šílený, ten nedělej, to se akorát před těma lidma schová. A ona mě tak jako to, že to prožívali starou, že jo. Člověk na jednu stranu byl rád, že vám fandí, že si vás váží, že vás mají rádi, ale pak mě to, říkám, je to pak nepříjemný, no, je to nechutný. Nevím, kde se v nás bere ta zloba, prostě já to ještě to trošku se pokusím nějak upravit. Jsou samozřejmě chvíle, nebo jsou angažmá, kdy přijdete a od první chvíle to je navrch. Tím nejde, dobrý. Ale jestliže jsem ve Spartě a hrajeme, já nevím, jak to teďka říct, Sparta neudělala kolik let, 15, 14 titul. Možná míň od lavičky. Devátá sezóna. Ten Vítěl, kluk, který začínal u mě jako asistent, mám ho hrozně moc rád, vážím si ho, myslím si, že tam je ten vztah mezi náma v obou strany. Tak já jsem ho střídal, ten Vítěl udělal pohár, udělal titul, dokonce ten triple slam, myslím, že udělal. Ale v pohárové Evropě to nebyla žádná velká sláva. My jsme zase neudělali titul a hráli jsme čtvrtfinále Evropy. Ale vypovídá to o tom, teď mluvím schválně o něm, o mně, když jsme každý úplně jiný. On skončil, odchází jako špatný trenér.
já odcházím pomalu jako nenáviděný trenér. Dobrý, ale já přece jsem během 3 měsíců, když jsem poprvé končil ve Spartě, myslím to druhý angažmá, který mělo nějaký objektivní příčiny, já jsem končil ve Spartě, my jsme hráli na jaře čtvrtfinále s Villarrealem. Tleskal celý stadion, fanoušci tleskali a hráčům, dobrý, za celé naše vystoupení, já jsem si to nevztahoval pro sebe, ale ta práce byla společná a za 3 měsíce, jenom proto, že jsme nedokázali to mužstvo udržet, ne posílit na 2-3 postech, což byl náš cíl, prioritní cíl, povinnost. A tam nastal největší, z mýho pohledu, největší chyba Sparty na celý tohleto období, který teďka přišlo. V tenhle ten moment, že jsme nedokázali posílit za nevelký peníze hráči, který jsme měli vytipovaný. A to si do dneška vyčítám, že jsem to neprosadil. A zajímavé je, že v tu dobu v létě, a teď možná budu vypadat jako jak blbec, mi říkala rodina, říkala, uteč od tam, běž pryč. Já jsem měl nabídky za obrovský peníze v Arábie. A říkám, jste se zbláznil, přece z Sparty neodejdu. Za 2 měsíce postoupili jsme přes Senderisky do Evropy, a já jsem byl největší idiot, končím. Já jsem byl stejný člověk, stejný trenér, já vím, že to přináší fotbal. A tam jsou ty paradoxy toho fotbalu, já jsem se přece nezměnil, takže ty důvody byly někde, ty byly někde jinde. My jsme pustili Šika, pustili jsme Brabce, pustili jsme Krejčího, neudělali jsme posilu, přicházel Michal Kardos, dobrý, dneska hraje výborně na Slovácku, tady nepřišel skoro nikdo. A to, co jsme chtěli, nepřišel nikdo z těch typovaných hráčů. A viděli jsme, že do toho mužstva potřebuje někoho. Podle fatu měl jsem typ Bero na Slovensku, měl jsem typ do obrany. Brabce chtěl udržet, ne, jeden manažer chce tohle, druhý manažer chce tamto. To mužstvo se oslabilo, přesto jsme postoupili a končím stejně. Ale já mluvím o tom, že v tu dobu mě to mrzí možná víc než teďka po druhý. To po druhý to nějakou příčinu v tom, co se stalo s kádrem, internacionalizace a tyhle ty věci. Nějaké příčiny byly. Tam si myslím, že nastal největší problém Sparty, než že odcházím já. Ale to, že se nenavázalo na tu práci, která tam byla, že se to zahodilo komplet. No a najednou přichází pak Stramaccioni po nějaké době a tam si, já tomu rozumím, já jsem rozuměl záměru doktora, že prostě vyhraje se liga, pojde se přímo do Champions League, podnikatelský záměr, přijdou prachy. Ne. Kdybych se ještě zeptal na ty odchody, tak jak si vysvětlujete, nejenom vy, ale vlastně skoro každý trenér, když odchází ze Sparty, tak je, často se říká, dehonestovaná, prostě odchází s aurou, jakože špatný, často lidi bývají vyhořelí, nebo působí tak tím dojmem, tak odkud pramení ten tlak, jestli to je vyloženě jenom to, co rozmíchají média spolu s fanoušky, nebo jako proč to tam vždycky je, nebo jak jste to vnímal, odkud vlastně přichází ta zloba nejvíc? Já třeba za mě, než se dostanu ke mně, ty dva odchody, ten první jsem odcházel sám, to jsem doktorovi nabídl, že prostě končím. Doktor mi ještě říká v kanceláři, nebylo by to, a já mu říkám, doktore, ty lidi už jsou zase běsný, paradoxně to zase bylo po té slávy. Oni to teďka dostanou zpátky všechno. Takže říkám, já teď máme Inter Milan, já jsem samozřejmě vnímal, že Inter Milan nepřijede tak jako teďka v Champions League, já jsem věděl, že to mužstvo je úplně jiný a v evropské lize, že hrajou trošku jinak italský kluby. A říkám, ty lidi začnou pískat, na ty kluky mi spíšlo o to mužstvo v danou chvíli, říkám, začnou pískat v 5. minutě kvůli mě a to mužstvo prostě pojde do hajzlu psychicky a ten pohár je důležitý, takže on to akceptoval v tomhle, jako vnímal, že to myslím dobře s mužstvem, takže tam jsem končil sám, nebo respektive jsem to nabídl, ale to byl trošku rozdíl oproti Řecku, kde jsem to udělat neměl, tady to dneška cítím, že to bylo v pořádku. Byť to bylo po takovém úspěchu, bylo to 3 měsíce po úspěchu čtvrtfinále Evropy. Po druhý to bylo trošku něco jiného, neměl jsem líst do funkce sportovního ředitele, nebo z funkce sportovního ředitele do trenérské funkce, s kádrem, který jsme tam měli, prostě kočka, pes, prostě každý tohle. Ne úplně ideálně poskládaný, samozřejmě možná dobře doplněný, nicméně přišlo zranění, tak jako ve Spartě teďka poslední doby přichází pořád a najednou jste zjistil, že třeba proti Slávii ten kádr je diametrálně odlišný, znovu říkám, jiná Slávie, Gade,
Deli, Souček, Coufal, já nevím, nahoru tu ještě Škoda, jiná Slávy je to prostě, a to, ne, to neříkám vám dneska tady, říkám to od začátku sezóny, že Slávy je úplně jiná, že to už není Slávy, co byla. A to prostě to podepíšu, to není teďka, že teď bych tady dělal chytrý, už to říkám 3/4 roku, že jdou pomalinku dolů. Takže tam to mělo nějaký příčiny, ale proč? Já vnímám, že to není jenom Sparta, že ty kluby jsou... Samozřejmě Sparta je jiná, než se vám bude dělat v Teplicích, než se vám bude dělat v Olomouci, než se vám bude dělat kdekoliv jinde Boleslavy, protože tam dvakrát vyhrajete, je to fantastický. My jsme v Teplicích hráli první rok o záchranu, proto mě Franta Hrdlička tam hrál, druhý rok jsme hráli poháry, nebo po poháry, už to bylo úplně skvělý. A tam ten tlak není žádný. Tam, když si ho neuděláte sám s tím majitel, když jsem mu volal, když mě volal majitel po zápase, jak jsme s tenku hráli, a říkám, no, dneska jsme vyhráli a byla to bída. Oh, to je super, a když jsme prohráli a modernizovali, ale my jsme dneska celkem, a hrajete příště, pane šťastný. Tak, takhle to probíhalo, to prostě to, jiná. Fanoušci tleskali, se hrál pěkný fotbal, byli nadšený, prostě na stínadlech, chodili tam plný stadiony v Teplicích, nejenom na Spartu, chodili tam na Plzeň, na Slaví, na vás. Na všechno, takže to je fantastický, tam ten tlak si vytváříte jenom sám i s tou kabinou, jinak v té Spartě přece jenom je to jiný. Takže ten tlak těch fanoušků zaprvé, nebo těch médií, ta pozornost je samozřejmě úplně jiná ve Spartě, ale proč dehonestují, proč ty lidi dokážou urážet, vypustit ze sebe to, co vypouštějí v davu, na, v podstatě na každého, skoro na každého trenéra, který tam je. A to vám nedokážu odpovědět. Já si myslím, že i chyba na straně Sparty. Obrovská chyba. Za prvé, že vůbec dopustí, že se tam dějou tyhle ty věci, že nám tam hodí před koncem zápasu dělobu, když potřebujeme vyhrát a oni vám tam přerušují zápas, začne to tam hořet, a že tam pustí některý prostě lidi, kteří se chovají jak dobytek, který vůbec... A ty takový ty hlášky, že bez těchto těch skalních fanoušků. Já jsem si jich taky vážil některý, kteří chodili, vjezdili ven, všecko super. Rozuměl jsem tomu, že prostě na nás nastoupili v Subotici, když jsme prohráli pod Pavlem právě Hapalem, a že tam na mě jako tolika nastoupili a jak je to kurva možný a to. Musíte si jim prostě to vysvětlit, a nikdy to nebylo jednoduchý. Rozumím tomu, ale aby vás do prči urážili, řvali na vás, schazovali, tam pomalu tam vyrukoval klavičce. Já to zažil jednou v Řecku, že vyrukovali na trenéra Santose, dneska ten nároďáků, a tlouchli mu do lavičky a říkám, no kurva, to bych chtěl zažít. Takže kde se to věk bere? Výbuch. No. Jaký jste měl třeba, když řešíme ten obraz, nebo... to vnímání, jaký třeba jste měl vztah s médií na Spartě zejména. Protože třeba, když bych dal příklad, když tady byl Pavel Vrba, tak já jsem měl pocit, že někteří novináři vyloženě čekají, až řekne něco kontroverzního trošku, nebo až udá někde nějakou chybu, a hned okamžitě z toho bude kauza. Takže tam je vlastně takový drobnohled, jestli jste to vnímal podobně, nebo jestli jste třeba tady ty problémy neměl. Já jsem v podstatě měl... dlouhodobě, a možná ne teďka při tom druhém působení, už ne vůbec, paradoxně, kdy jsem končil, spíš jsem měl, tam někdy tam to poznáte, tam někdy cítíte, kdo vás má rád, kdo si vás váží, kdo vás respektuje, a poznáte tam prajera, který vlastně sedí a z vás zeptá už klepky. Jsou taky novináři, kteří si myslí, že by toho trenéra mohli dělat místo vás, protože mají maličku plně všechno. Já jsem to zažil, když jdu komentovat a teď to vidím na ledu, tak taky vím, co bych měl udělat. Ona ty lavice, to je trošku jiný, ale poznáte ty novináře. Ne, že bych byl moc, ale jednoho, dva jsem zažil, a jenom jednoho v kariéře, a možná při tom prvním působení, který to prostě to bylo úplně neskutečný, no tak to jsem se až kolikrát zarazil, co všecko je možný, jak vůbec se může ptát. Otázka po zápase CSKA Moskva, my doma hrajeme frustrující zápas, v Moskvě remizujeme Champions League 2-2, doma vedeme 2-0 a ztrácíme zápas 3-2, prohráváme, vypadáváme z Champions League 2-0, vedeme, máme tyč, Fataj dává tyč, můžeme jít na 3-0, rozhodčí nám vyloučí. Uděláme dvě fatální chyby, já hodnotím zápas na tiskovce a hodnotím, já říkám, že jsme udělali hrubý chyby do polčasu, že jsme pustili na 2-1, rozehrávka na Matějovského, ztráta mezi stoperama díra, dostává Kolmici, dávají gola na 2-1, že to byl klíčový moment, a neudělali jsme chybu ve druhé půli na 2-2, vylučuje nám italský rozhodčí Matějovského, nepíská faul na Lafatu, penaltu, a že hrubě volnil zápas Ital. Nakonec doktor Šetinský pak zjistil, co všechno zatím bylo, to je jedno, není důležitý.
novinář, když takhle zhodnotím zápas, říkám, že bych ten zápas rozdělil na dvě půlky v sportovně, naše chyby, to, rozhodčí. Znamená to tedy, že vám zápas prohrál rozhodčí, pane šťastný? V tu chvíli byste vyskočil, dal byste mu dělo. Nemůžete, musíte dělat, že nic. Takže vnímal jsem i takovýhle jedovatý hlupáky, který chtěli být zajímavý, nechci být teďka urážlivý nebo něco, ale vnímal jsem to dneska, do dneška to mám v sobě. Ne vždycky jsem dokázal, myslím si, že i třeba po zápase ty vystoupení jsem dokázal ustát, že jsem dokázal zůstat nad věcí, že jsem dokázal to, ale vnímal jsem jízlivost, zlobu někdy nějakých, ale nebylo jich moc naštěstí. Takže já jsem tenhle pocit, který vím, o čem mluvíte s Pavlem, já si myslím, že si o to Pavel možná trošku řekl sám někdy, ale to už je jeho věc, ale já jsem se snažil s ním být korektní, odpovídat, vysvětlit, ale vnímal jsem někdy i tohle. A já si myslím, že to je hrozně špatně, že i v tomhle tom by ten klub vždycky měl sehrát nějakou roli a snažit se toho trenéra ubránit, jak před těma médiama, nějakým způsobem. Ne, že bude platit, kupovat média, ale prostě ubránit a zrovna tak před těma fanouškama, že by prostě fanoušky, kteří se chovají tak, jak se chovají, ten stadion by prostě měl mít zákaz vstupu. A těch je tam o 50 míní, já nevím. Jaký vlastně vztah jste měl nebo máte s doktorem Křetínským? Jak se s ním spolupracuje? To je taková, já bych řekl, černá krabička, do které vlastně fanoušci vůbec nevidí. A chodí prostě různé spekulace, co všechno Dan Křetínský ovlivňuje, co neovlivňuje, do čeho sahá, do čeho nesahá. Tak jak to třeba fungovalo v vašem případě? Jestli to bylo bezproblémové, nebo jak vůbec byste to popsal? Já nemůžu, v první řadě musím říct, že ten náš vztah byl neskutečně korektní. Myslím si, že on věděl, co já jsem věděl, co on. To je to, jako, jak přemýšlí, co vyžaduje, co chce. A myslím si, že on věděl velmi dobře, co ve mně, jako, ode mě může očekávat. A jedna věc je ta, že je to nesmírně inteligentní člověk, který vám nikdy neřekne, neřídí, měl by to být tak, aby vám zasahoval do nějaký práce, to určitě ne. Svým způsobem inteligentním dokáže ovlivnit vaše chování nebo váš způsob jednání, takže že děláte někdy věci, které byste možná nedělal. To tak prostě je. To si myslím, že někdy prostě podlehnete. Ale znovu říkám, nikdy to není nátlak, nikdy to není nařízení, ale je to spíš debata. A když tu debatu dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát posloucháte, no tak samozřejmě jednou, když se vám neúplně daří, tomu podlehnete, to je první věc. Druhá věc je, že víceméně za mýho působení, nevím, jak je to teďka, tak s doktorem znova korektní schůzky probíhaly, jednalo se o všem férově. Pravda je ta, že já bych si to dokázal představit, tu spolupráci, trošku jinak. Já bych si dokázal představit tak, že jako trenér nebo jako sportovní ředitel, řekněme, v jedné funkci jako manažer nějaký anglického typu, že by doktor dokázal dát budget, dát odpovědnost a říct, tady máte takovýhle budget, já chci, budete se mě zpovídat jednou za měsíc, jednou za dva měsíce, jednou za půl roku, no a vyhodnotíme si to za rok, kde jsme a uvidíme, co dál. A to si myslím, že my jsme projednávali v podstatě na naší úrovni a pak vždycky s doktorem i posily každého hráče. A myslím si, že tady se ne všechno to, co jsem chtěl, nakonec, co jsem to tady řekl, to není vůbec nic nového, jsme dokázali prosadit to, co jsme chtěli, jestli to byla otázka prostě v danou chvíli financí nebo něčeho jiného, nevím, ale myslím si, že doktor chtěl být prostě jakoby součástí toho všeho, což po pořádku je to majitel, má na to právo. A ne vždycky jsme si dokázali úplně prosadit to, nebo ne, teď to říkám možná hloupě, Obhájit, aby to dopadlo, ne vždycky to dopadlo tak, jak já jsem si to třeba představoval, což samozřejmě v životě tak chodí, tak to je, ale myslím si, že tam několikrát nastalo v období, že to mělo dopadnout tak, jak jsme chtěli a možná by jsme bývali, člověk neví, možná by jsme byli jinde. Já teď skočím do současnosti, do aktuální Sparty. Předpokládám, že pořád sledujete samozřejmě. Jak se vám líbí teď Sparta pod Priskem a vidíte tam už jeho nějaký konkrétní rukopis? No, začnu od konce. Jsou věci, které tam vnímám, které tam vidím.
Vnímám tam samozřejmě svým způsobem nějakou výstavbu, nějaké založení útoku, kombinace, vnímám tam pokusy o nějaký repressing, nejenom, že jsem to čet, že se na tom bazíruje, tak to ano. Vnímám tam takovou tu jeho severskou, někdy, nechci říct teďka, já bych to nechtěl říct hloupě, tvrdohlavost, to určitě ne. Já jsem držel, když dcera hrála ve Švédsku a hrála vlastně pod severskýma trenérama, tak myslím, že vím, o čem mluvím, taková ta jejich, nechci říct neústupnost, ale oni prostě si razejí, jo, nebo chota měnit něco, že prostě jdou za svým a chtějí to prosadit tak, jak oni jsou zvyklí, to, co mají naučený. Takže to tam samozřejmě vnímám taky, když teďka už jako trošičku se učí tu českou takovou tu naši, nechci říct vychytralost, to říkám špatně, ale on to učili Sunderman, když tady byl tenkrát, jsem slyšel od kluků, ve Spartě přišel Jiří, pan si tady prorazil, pak najednou zjistil, že nebyl muset trošku klíčkovat. Takže ano, to jo, na druhou stranu tam samozřejmě vidím spoustu problémů a myslím si, že on nevidí taky, já si myslím, že Sparta, tam bych to trošku rozdělil, Sparta konečně by si měla jednou říct, my jsme vybrali trenéra, kterýmu už chceme věřit. Pojďme mu dát důvěru, pojďme ho nechat dělat nějakou dobu a pojďme to, co jsem před chvilkou tady říkal, pojďme si to za nějaký čas vyhodnotit. Ať řvou, neřvou, ať ho odvolávají, plivou na něj, hážou, že ostrama, či oni ho napadli, přišli na Strahov, na mě hulákali. Dobrý, pojďme ho jednou ochránit, pojďme ho nechat dělat, ať se to ukáže. Takže tohle bych mu přál. Teď nechci hodnotit nějak moc tu práci, protože bylo 6 remíz nebo kolik, teďka se 3x vyhrálo. Na druhou stranu vyhrálo se s jakýma soupeřema, buďme upřímní, a dostávají se góly. Šance si soupeř vytváří, takže já si myslím, že je tam strašně moc práce. Že kromě toho, že tam něco vidím, tak pořád já říkám ale. Já tam furt vidím to ale, protože si myslím, ne, že teďka ukáže ten trojzápas, ten bude důležitý samozřejmě. Jasně, tam je tam Slávě, je tam Slovácko, je tam Plzeň. Dobrý, může to vyjít, nemusí to vyjít, ale pořád to neřeší dlouhodobého hlediska to, co já tam ty problémy vidím. Myslím si, že tam není úplně 100% obrana, myslím si, že tam chybí klíčoví hráči, co se týče chlapy, který já jsem třeba v tom ústu měl poprvé, třeba Kanga byl chlap, který chtěl hrát za každou cenu, nemluvím o té situaci, když tam byl Lafata, když tam byl Lučka, když tam byl i Brabec, ať byl, jaký chtěl, ať když tam byly tyhle ty kluci, aby teďka nikoho nezapomněl. Prostě byli chlapi, který když se nedařilo, někdo zapískal, dneska ty frajeři, někdo zapíská a najednou vidíte, že ono, jo, že už to není ono. Jako když vedli 2-0, 3-0, ale ani ty zápasy nedokázali uhrát, když vedli 2-0 v Teplicích, na Mátkově teďka, takže myslím si, že to tam chybí, že tam chybí v osobnosti, chybí tam persony, jestliže dneska má být persona Sparty a je persona Sparty Krejčí, mladý, je to fantastický, ale špatný vysvědčení, jo, jeden, když chybí, takže a nejsou. Takže to tam samozřejmě vnímám, vidím tam chyby v obraně, ještě pořád to není jako vyzrálý celý mužstvo, uvidíme. Vidím tam to, co se opakovalo už za mě, bylo to předtím hodně zraněných, nevím prostě v čem to je, proč to je. Takže ano, jsou podle mého názoru na dobré cestě, vím, co chce Tomáš Rosický hrát, jako je, tak mě bylo jasný, my se potkali nakonec, musí být poznamenaný Wengerem Anglii, vím, jaký fotbal chce hrát, tam je to sympatický, je to super, najít nějaký mix toho kombinačního fotbalu s agresivitou, což Sparta vždycky musela hrát, a kor v české lize. Na to musíte mít typy hráčů, takže jo, je to zajímavý, sám čekám, co z toho vyleze, sám čekám, jakou trpělivost to vedení bude mít, a hlavně mu přeju to, aby se s tím, najednou jsem od něho někde četl, no ono ve Spartě je to jenom o vítězstvích. Bohužel to je pravda. Kolik myslíte, že, nebo kolik byste z vlastní zkušenosti řekl, že minimální doba, co trenér potřebuje, aby ukázal, co v něm je, protože v poslední době trenér ve Spartě neudělá ani sezónu. Tak je vůbec i ta sezóna třeba dostatečný čas, není to ještě pořád málo z vašeho pohledu? No jednoznačně, tak je to málo. Máte trenéry, kteří někam přijdou a tam vidíte výsledky hned, ale tam je třeba hotový mužstvo, kterému se momentálně nedaří a přijde tam velmi dobrý trenér. Něco změní maličkosti, přijde nová motivace, nový frajer s novým pohledem, s novým respektem a začnou hrát úplně jinak. Ale přijde nový do jiného mužstva, kterýmu se dlouhodobě nedaří, dlouhodobě koncepční, a neudělá tam nic. Je hrozně důležitý, když to mužstvo máte, když ty kluci vědí, o čem hrát, jak hrát, na koho hrát, co změnit, když něco, jsme měnili systémy a
ty kluci uměli přejít ze 4 obráncové na 3 obráncové, 3-5 a 3-4-3 a věděli, co po nich na tom postu chci, strašně důležitý. No ale to dneska ty kluci, ty starý tam nejsou. Dneska ty kluci se nemají od koho učit, který jsou tam dneska. A to si myslím, že strašně chybí. Že tam prostě není. Takže ten trenér přijde do hotového mužstva, tak by se mohla ta práce projevit dřív, když přijdete do mužstva, kde, tak, jako, tak, tak to chce čas, chce tomu dát právě důvěru, vykašlat se na to. Ferguson v Manchesteru první, já nevím, jak 2 roky, no, to by ve Spartě byl taky pryč. No, taky. Ale samozřejmě klíčový je vzít toho trenéra, kterýmu věřím, který chce, já vím, jakýho trenéra chci, měl by naplnit filozofii, proto jsem tam bral Hapala, protože jsem viděl, že chce hrát fotbal. Já si pamatuju Pavla, když trénoval Boleslav, když jsem před němu hrál, hrál skvělý fotbal. Říkám, jo, to bude ono, nevyšlo mu to taky. Když jste zmínil, že chybí ta zkušenost, kterou by vlastně předávali starší hráči mladším, tak Sparta se vlastně snaží tuhletou absenci řešit tak, že přivádí zkušenější hráče z zahraničí, ať už to byl Čelůstka, Pavelka, Krejčí, nebo teďka vlastně Jakub Jankto případně. Je tohleto cesta, která je pro Spartu jediná možná, protože ono se spíš takhle z našeho pohledu fanoušovského to úplně nedaří, ty příchody, tak ale jestli to třeba je jako jediná, jestli Sparta stejně musí udělat, nebo jak na to, jakou možnost jinou případně má, když vlastně tuhletu zkušenější základnu v tom týmu nemá. Pokud se bavíte o zkušených hráčích, tak moc těch možností tady u nás není. Samozřejmě záleží na tom, jaký typ z toho zahraničí berete, jaký to je člověk, jaký má charakter, že jako vracejí se hráči, který to chtějí tady dohrát, vracejí se hráči, kteří ještě jsou plný. Já jsem samozřejmě četl takový ty různý názory, že když jde zpátky a že to zabalil a že už nechce venku bojovat o místo. Já si myslím, že to není pravda, třeba jen to podle mého názoru se chtěl znova rozehrát, znova si prostě chytí formu, hledal ideální mužstvo. Já to nevidím, jako já, ani u jednoho, to, že nevíde, že ta zkušenost je špatná, to vnímám a to jako se nedá, prostě nedá se takhle mávnout rukou a dělat jako, že to člověk nevidí, nebo to přehlí, že to prostě nejde. Ty hráči většinou nevídou, když se vracejí zpátky. To bohužel je fakt. No. To bohužel je fakt. Na druhou stranu, sežeňte v Čechách dneska někde v lize zkušenýho kluka, notabene dobrý, zná Českou ligu, hraje celou ligu za Budějovice, hraje za Olomouc nebo za Jablonec, zkušený kluk, přiveďte ho do Sparty najednou. A teď to na něj naložte. Tak přece jenom ten kluk, který hraje v zahraničí, má už něco za sebou, notabene nároďák, zkušenosti, nemělo by ho to zlomit, tak si myslím, že tady je strašně důležité vybírat kluky, který mají charakter, který mají srdíčko, no. Který mějí kopat samozřejmě, ale tam bych to, nevyšlo to třeba s Hláďou Krejčím dobrý, ale tam to možná bylo trošku složitější, bylo to o tom tady lítat nějaký svině. Jaký komar. Takže to bylo spíš o tom, že ten Láďa dlouho nehrál, že prostě a pak už se do toho třeba nedostal, ale to, tak to je, no, já věřím, že třeba jen to ještě zpětně pomůže, no. Jste zmínil ty zranění, to bylo za vás a vlastně ve Spartě to pořád pokračuje. Já myslím, že Sparta už udělala, má, já nevím, nový centrum na Strahově, předtím tam byl Benešlo, teď zase jiný tým, fyzio, nový trávník, já nevím, všechno, ale vlastně ty zranění se pořád opakujou. My tady samozřejmě nevymyslíme, proč. Že? Kdyby jsme to věděli, tak už jsme teďko to říkáme na Spartě, ať to změní, to je jasný. Ale mně spíš přijde, že u některých hráčů je to možná i typologií toho, protože já třeba, když jsme mluvili o Kangovi, já si nepamatuju, že by byl Kanga zraněný. Myslím si, že nikdy nebyl zraněný. Jenom, když to potřebuje. Špatřeba podletě domů na výkon. Proci. Jasný, ale jestli právě třeba i v tomhletom ten výběr hráčů možná by se mělo dávat víc koukat na to zranění, jo, že třeba Mejdr zase jako plně nemá třeba takovou fotbalovou kvalitu, a zase tím, jak je osvělený a tak dále, si myslím, že třeba taky nebude zraněný. Ale je to vždycky těžký najít něco mezi a myslím si, že ve Spartě bohužel spousta těch odchovanců ze Sparty
Hloška nepočítám, že to je, za mě to je pořád ufon, jo? Nehledě na to, jak se mu teď daří nebo nedaří, za mě to je pořád ufon. A když si vezmete spoustu odchovanců ve Spartě, jako byl Drchal, Matyáš Kozák, teď z těch mladších, Lukáš Juliš, ostatně Václav Kadlec, Václav Drchal, tak vlastně všichni mají nějaký dlouhodobější zranění. A já už si myslím, že tím, že to jsou často kolena, že to třeba není úplně náhoda. No, teď čistě spekuluju. Ale jestli by i v tomto Sparta neměla udělat něco jiného, a je to stejný, když nějaký hráče kupuje, jo, tak přijde, tehdy přišel Kaja. Do dneška si pamatuju rozhovor, myslím, že s Adamem Kotalíkem, že to je hráč, který nikdy nebyl zraněný. No, že Sparta zranil se. Jo, mě už prostě do jistý míry to může být náhoda, ale pokud je to, já nevím, 6, já nevím kolik let, už je to prostě strašně zvláštní. Vy jste odpověděl. Měnilo se povrch na Spartě. My jsme dlouho uvažovali, jestli to není tréninkovým hřištěm. Trénovalo se na Strahově. Zase přetížení. Měnili se trenéři, měnili se kondičáci, měnili se, já nevím, fyzioterapeuti. Pořád se to opakuje. Nevím. Nevím, jestli to je spojený s psychikou, že prostě ty kluci tu Spartu neúplně unášejí. Nevím, opravdu nevím. Teď plácám. Kaja kopal v Turecku, kopal z Galatasaray nebo záleží, za koho to hrál, no, tak asi těžko se podělal, nebo bude psychicky labilní ze Sparty. Teďka zraní se, těch zraních je tam strašně moc. Trénuje se jinde, trénuje se jinak. Tak jako říkám, že jestli se tam vymění 15 trenérů, tak přece ne všichni byli úplný blbci. Teď jsem nemyslel o mě, ne všichni byli úplně blbci. Tak zrovna tak jako to není normální, ne všichni trenéři trénují špatně, aby byli zraněni, ne všichni kondičáci. Prostě tak to je, je to nepochopitelné, ale ono dneska vidíte, že třeba Slávy má hodně zraněných další mužstva. Ale tady tím, že to je velký klub, ono to mají jiný kluby, ale tady, že prostě je to Sparta, teď najednou proč nehraje, proč ne, a je tam širší ten kádr, tak najednou to o to víc vynikne. Hmm. Tak spíš na to více upozorňuje. Ještě ohledně třeba různých příchodů, tak budu konkrétní, přišel třeba Windheim nebo Heyer, tak vlastně tam bylo zajímavé, že oba dva říkali, že byli překvapení, jak moc se tady trénuje. To mně vždycky přijde, a zase když se vezmu jakýkoliv český hráč, který jde na západ, tak řekne úplně to stejný. Jo? A potom Sparta hraje s Vikingem. A nemyslím si, že bychom je přijeli fyzicky. Nemyslím si, že by nám nestačili nebo že by nestíhali. Je to pro mě to vždycky strašně zvláštní, tohleto jakoby, jo. Tohle je až komický, tohle já to vnímám samozřejmě taky, jdou hráči ven a všichni, to je úplně jinak a přijdou sem a tady je to. Ne, tak tohle, já tady to nějak ani moc nevnímám, protože vím, že každý trénuje nějak, vždycky jsou důležitý výsledky. Pokud je máte, je to super, pokud je nemáte, tak je to hajzlu. A můžete běhat kilometry, nebo je neběhat vůbec a trénovat s balónem a můžete posilovat, anebo neposilovat. Prostě každý ten trenér má jiný způsob hry a ty hráči, to jsou bláboli, tady to je prostě tohle, to je taková, tady to nevnímám. Samozřejmě ta fyzická příprava je strašně důležitá, ale jestli ji děláte s míčem, nebo jestli ji děláte v lese, nebo jestli každýho trenéra věc, vždycky rozhodne, jestli se vám daří, nebo nějaký máte kádra. Jak to ty kluci jsou schopni znášet. Já myslím, že se trénuje standardně, že dneska ty kondiční trenéři vědí a ty plány se vypracovávají dlouhodobě a dneska není problém si najít i venku tréninkové jednotky, prostě to, tam bych nedělal vědu z toho. Spíš, co je pro mě klíčové, je taktická připravenost toho mužstva a tyhle věci. Na Spartě se teďko, nebo ono se s datama pracovalo určitě vždycky, ale teďko vlastně Sparta je začíná pouštět ven, ukazuje aktivitu hráče, nejen naběhnutý kilometry, ale počet přihrávek, do brankových příležitostí a tak dál. Jaký třeba vy máte vztah konkrétně třeba k Instatu nebo k iScoutu nebo k různým takovýmhle nástrojům? Já si pamatuju, že když jsem byl jako hráč ve Spartě, když nás trénoval Ježek, tak nebyl Instat, nebyl iScout, ale Ježek si vždycky vzal 3-4 lidi na tribunu, zaplatili a oni nám dělali počet přihrávek dopředu, dozadu. Samozřejmě měl zmapovaný, kolik jsme to zhruba naběhali, nebylo to přesně na metry, přesně sprintu, ale počítal si sprinty, jak dlouhý, takže my jsme dostávali kolikrát report v tom zápase, jak jsme byli aktivní už v té době. Takže ano, je to důležitý, samozřejmě ty čísla jsou důležitý, ty data dneska se nedají ošidit, ale ty data vám ještě sami o sobě ten zápas nevyhrajou. Tam, já myslím, že všechno je spojené s hlavou, s psychikou, s připraveností na ten zápas. Když se daří, tak najednou ty data vám jdou nahoru, když se nedaří, tak ty hráči se schovávají. Tam je pořád platí, že když máte hráče, který jsou silný mentálně, psychicky, tak i když se nedaří, chtějí hrát a ty data mají dobrý. Pokud máte
hráče, teď jsem chtěl říct prostý slovo sráče, tak teď nemyslím, teď mluvím obecně, no tak když se mu přestane hřech sečně schovávat a to je konec, tak ty data samozřejmě mi nebude. Ano, je to důležitý, ale není to úplně rozhodující. Já bych se chtěl ještě hrozně zeptat na scouting. Mě by totiž zajímalo, jak to funguje klidně, byste prošel samozřejmě více rok klubů, třeba tady, ať už v České lize, nebo potom třeba i v tom Řecku, nebo zejména ve Spartě, jak funguje scouting, protože samozřejmě to se bude lišit enormně, ať už je to, když je to velký nebo malý klub, tak kolik práce třeba z pozice trenéra vy musíte udělat i jako scout? A jak to třeba probíhá, nebo když jste třeba na větším klubu, jestli nakolik vám pomůže skautské oddělení a nakolik si opravdu můžete vybrat z toho seznamu, nebo jestli dostáváte, nebo jestli si, když si přinesete, dostanete seznam třeba od skautského oddělení, řekněte, tak nikoho nechci, tak jak to funguje vůbec, protože to je taky věc, která si myslím, že obecně moc nevíme, jak probíhá. Neumím si to jako představit. Není to zdaleka tak složitý, myslím, jak to probíhá. Tam vycházíte z toho už dlouhodobého plánu, krátkodobý, teď probíhá podzim a teď najednou se vám někdo zraní v zimě a budete, že to musíte nahradit, to je krátkodobý. Pokud víte, že někomu dobíhají smlouvy, že už nepočítáte s tím, to je jedna věc, že s ním obnovíte, tak to je jeden moment, kdy budete vědět, že vám někdo bude chybět na určitým postu. Ale já si myslím, že obecně, teďka, když se dostanu k tomu samotnému jednání, je strašně důležitý, když to mužstvo máte nějakým způsobem poskládaný a vy si to mužstvo oznámkujete sám nebo sami s tím realizačním týmem, od brankaře až po toho útočníka, nějakým způsobem si je oznámkujete třeba od jedničky do desítky. No a je to celkem jednoduchý, tak pokud já zjistím, že mám tady sedmičku, šestku, osmičku, devítku, osmičku a pokud to mužstvo, tak budu pokračovat až na hrot a budu to mužstvo chtít zlepšit, tak budu muset vyndat ty nejmenší čísla, budu si chtít samozřejmě tam dosadit čísla větší, kvalitnější hráče. Musím vědět, co chci hrát, jak to mužstvo chce hrát, tak to je první předpoklad. Potom samozřejmě vycházíte z toho, jaký máte budget, co můžete, do čeho se můžete pustit, protože za mě třeba když jsme chtěli posílit mužstvo, tak nám doktor řekl, ano, my se potřebujeme nejdřív těch hráčů zbavit. Logicky, to není kritika, to je prostě fakt. My tady máme strašně moc drahých hráčů, tak někdy prodejte a říkám, doktore, já bych je rád prodal, ale on nikdo nechce. Kdo by si vzal hráče, který tady má takovouhle smlouvu, ještě nehraje. Takže to je trošku složitý, takže taky musíte vědět, jaký je v období, budou na to peníze nebo peníze, ale ve Spartě obecně ty peníze jsou, takže vytipujete si prostě post, teď mluvím. A co byste chtěl za typ hráče? No a teď se sejdete s tím skautským oddělením, s tím šéfem toho skautingu a zadáte nějaké požadavky a oni samozřejmě už dlouhodobě, kromě toho, že sledují mladý hráče a tak dál, to je jejich práce samozřejmě, tak vám začnou schánět nějaký typy, vy řeknete, jakou typologii byste chtěl, beka, útočního, obranýho, nebo ideální oboje, hodně útočný, centry a tak dál, typ kadeřábka, nebo typ třeba Karavajeva, že jo, takovýhle věci. A takhle na různých postech, no tak stoper, konstruktivní, vysoký, hlavičkář, tvrdý, který umí dát kolo ze standardky dál. No a oni se rozjedou a teď vám předloží několik typů, několik možností. Oni většinou mají nějakou představu, co by to obnášelo, no a vy z toho něco vyberete, vy to musíte zhlídnout s celým realizačním týmem, vybrat si z toho něco a z těch hráčů, který vám doporučí a pak se dáte do jednání s vedením. No. Stalo se někdy, že jste dostal takový nějaký seznam, jedno na krou pozici, řekl si, no tak to vůbec a řekl jste, a co radši tohle ten hráč? Tak stane se to, že to není o tom, že vám jenom předloží, vy tam dáváte svoje typy, taky samozřejmě, pokud to máte v České lize, tak je to úplně jasný. Oni spíš se zaměřují na zahraničí, ale z České ligy řeknete, hele, já bych chtěl pravý beka tady odtaď, protože tam není potřeba mít scouting a seženete si informace. I to proběhlo, vím, že jsme třeba měli vybraného levýho beka, výbornýho, nakonec přicházel Hanousek. No. Rychlej. No. Ale vím, že ta představa byla úplně jiná, třeba jo, když to řeknu takhle, ale to teďka není kritika. Kritika je to, že prostě ne vždycky si prosadíte to, co chcete, ale na druhou stranu máte možnost tomu scoutingu říct, co byste chtěl. Z České ligy je to jednoduchý, no a pak je otázka, jestli se to uskuteční nebo ne. No.
Teďko se usmívám, že mě hlavou jede jeden váš výrok, který jste asi řekl asi na tiskovce nebo v nějakém rozhovoru a tehdy si pamatuju, že ho Deník Sport otisk a bylo to všichni skauti teďka jedou pravý beky. To mám, do dneška to mám před očima, kdy vlastně to bylo asi, co skončil Karavájev a myslím, že tam byla díra, že nebyl moc, kdo by to měl hrát, tak vím, že jste to něco takového říkal, tak jenom teď mi to naskočilo v hlavě, proto se usmívám. A mě to brzelo Karavájev zrovna, protože to byl fantastický kluk, velmi dobrý bek, ale on za mnou přišel, to jsem byl sportový ředitel a on prostě říkal, trenér, já tady prostě s ním nebudu, já to byl myslím ještě Stramačov, někdo, já tady nemůžu, já prostě jdu pryč a kdybych měl skončit s fotbalem, no tak to v tu chvíli, no tam ještě ten kluk je prostě férovej, rovnej a teď slušný, tak jako se vám blbě odmítají tyhle hráči, jako nějak se po nich nechci říct vozit, ale nevyhovět mu. Tak jsme ho pustili, no ale dneška mi tam mrzí, no. Že to byl jeden z nejlepších beků po Kadeřábkovi, který tam byl. Jednoznačně. No. Jaká je třeba, jestli se můžu ptat konkrétně, jaká byla spolupráce s Tomášem Rosickým a jak moc třeba bylo zvláštní, když se ten váš vztah proměnil, že vlastně nejdřív on vám měl, řekněme, poradce, pak šel vlastně dělat sportovního ředitele a byl vlastně váš nadřízený, když se to vlastně úplně prohodilo, nebylo to zvláštní, protože vy samozřejmě ta historie vaše jde ještě mnohem dál, kdyby jsme vzpomínali, ale že to mělo velkou dynamiku ten vztah. Mělo, ale myslím si, že se tam vůbec nic nezměnilo, my jsme komunikovali úplně stejně, jako když já jsem byl sportovní ředitel a on, jakoby v podstatě jsme seděli spolu v kanceláři, tak když jsem šel trénovat, my jsme řešili všechny věci úplně stejně. Tak byl naprosto korektní, velmi dobrý, nemůžu říct půl slova. Myslím si, že oba dva jsme se měli ještě učit toho sportu, nebo já určitě toho sportovní ředitele. A myslím si, že i Tomáš do toho naskočil, byť jsem mu říkal, jo, Tome, tady to zvládneš. To upřímně jsem mu říkal, hele, to prostě je funkce pro tebe ve Spartě. No ale i on vidí, že to je těžký, že to je strašně složitý, není to prostě jednoduchý. Ale možná hlavně proto, že ta Sparta nebyla optimálně v tu dobu prostě nebyla optimálně. Znovu říkám, já, je mi to fakt trapný, fakt blbý, ale já ten největší problém Sparty vidím v tom období, že jsme prostě tu Spartu nechali takhle jakoby rozbourat a nevhodně doplnit. No. Věříte mu, že to ještě zvládne, protože když se tady vracíme k nějakému tlaku, tak Rosický ven už jsme taky slyšeli a četli hodněkrát. Už i tu důvěru vlastně postupně nějakým způsobem ztrácí. Já to vnímám a vůbec ve mně není mi z toho dobře, protože za prvé jsem to zažil, za prvé vím, jaký to je, za druhý vím, že Tomáš taky dělá všechno, co umí. Samozřejmě otázka je, jestli je to dost v danou chvíli pro tu Spartu nebo není, ale já si myslím, že on tam je šel s jasnou vizí, že ví, co chce. To je těžký, prostě odejde on, přijde tam někdo jiný, začne tam dávat svoje hráče a oni za pět klobou řvá, tak zase odejde. Takže jako, já nevím, já to nedokážu prostě asi říct naprosto přesně tak, jak to cítím. To není otázka trenéra, otázka sportovního ředitele, prostě momentálně se musí už jednou dát někomu důvěra delší dobu. A jestli to bude Rosický, Šťastný, nebo Kota, nebo já, to je úplně jedno. Někomu, komu prostě se věří a nechat je dělat. Ale to, jestli vám věří nebo nevěří, to je otázka toho vedení toho klubu. A v danou chvíli Tomáš na pozici sportovního ředitele, tak by měl podržet trenéra. Já si myslím, že ví, co dělá. A jestli to přežije, to záleží na tom. Já tyhle ty kroky vždycky vnímal jako celkem alibisticky. Já jsem to dokonce i říkal Adamovi Kotalíkovi, Kubovi Otavovi, já jsem to říkal, kluci, to je super, oni řvou teďka na mě a buďte rádi, že řvou na mě, protože až půjdu do hajzlu, tak za chvilku budu řvát na vás. No, oni to dneska mají všichni, ono se všechny ty kroky, prostě co jsem jim říkal, tak ono se to potvrzuje, oni začnou urážet vás. To není řešení, prostě to jako... Tam byla zajímavá myšlenka, co říkal Brian Priske v podcastu u nás na Spartanské novinách, že vlastně se s ním valí ta koule těch, kolik jsme říkali, že to je devátá sezóna, kdy je Sparta bez titulu a už se říká, že máte naprosto pravdu, my jsme na stejný lodi, jo? Musí dostat důvěru, stejně jako Tomáš Rosický pořád musí ještě dostat důvěru. Na druhou stranu samozřejmě fanoušek po těch 8 letech bez titulu už říká, že ty důvěry byl hodně. A je to i to těžký, i proto si myslím, že teď slyšíme Rosický, že už se bere, ale teď už je tam 3 roky a nevyhrál titul. Důvěry bylo hodně
co? Každý trenér končil dobře, Tomáš je tam teďka 3 roky, ani jeden trenér tu důvěru neměl. Kdo tam vydržel 2 roky? Který trenér? No, Tomáš je tam teďka sportovní ředitel a teďka tam má, nevím, koliká toho trenéra dobrý, nevyšel jeden, nevyšel mu, že po mně tam šel, myslím, Mílek. Potom Kotal. Tam byl Kotal, Vrba. A teďko Priske. Nikdo nedal sezónu celou. Nikdo má. No. A tohle já v tuhle chvíli teďka nechci být alibista, tady to já nechci hodnotit. Já jsem udělal za mě, jsem udělal chyby, já mluvím o mně, já jsem prostě udělal špatně. Možná jsem měl ještě Pavlovi a Palovi, měl jsem ho prosadit, aby zůstal díl, protože prostě tam došlo odvolání bezprostředně po zápase ze Subotici, to se mělo prostě ještě nechat vychladnout hlavu, nechat do odvety. A takže já nechci mluvit o Tomášovi, jestli má důvěry hodně nebo má důvěry málo, určitě prostě myslím, že musí nastat doba, že už fanoušci mají důvěru v klub, že tam chodí, jo? Logicky dlouho, ale žádný trenér tam tu důvěru dlouho neměl. A bavme se o tom, jestli vyhodili dobře mě, nebo Hrbu, nebo Kotála, to už teďka to už je pasé. Ale kurva, už tam jednou někdo tu důvěru musí dostat, dlouhodobě, ať řvou, neřvou, a ukázat za 2 roky, aby něco udělal, protože už těch, a to má Priske pravdu, samozřejmě se to valí. A to, já jsem to měl taky, ten titul pak nebyl, teď po druhý a ten špatný a teď... V tom fotbale to taky je prostě, že samozřejmě tohle období je dlouhý, to prostě to je, ale to ten Priska mohl vědět, jo? Neznal českou mentalitu a já jsem třeba věděl, že já jsem námal, ale jsem věděl, že když to nebude úspěšný, takže začnu lákat, ale my jsme udělali vstup do jara výborný, a pak se tam 2-3 zápasy nepovedou a stejně to tam bylo. Tak... Ale ten klub vás musí podržet v danou chvíli. Ten klub musí říct, ne, je on. Teď jsme hráli, teď nechci vůbec, aby to vyznělo na machrovaně nebo hloupě. Měl říct, do prdele, zůstane. Hráli jsme čtvrtfinále před nedávno, tak asi něco uměli, tak pojďme mu, jaký hráče, koho, v létě, tohle pryč, teď jsme tady nasekali chyby. Ne, pryč. Přijde někdo jiný a žvou za chvíli, ale oni se v danou chvilku to vypadá jako, že tak ty vole, teď žvou nastrmačený, tak já jako šťastný, tak jde do prdele, tak tam přijde jiný a oni chvilku budou sticha. Vyhodíme toho při... No, a tak žvou na mě jdu pryč a v finále jako pak žvou na jiný, ale to není cesta, to není řešení. Jak jste tady vyprávěl vlastně, že jste dokázal, nebo že jste vydržel docela dlouho, nebo hodně dlouho, když vlastně tribuny každý zápas řvaly šťastný den. To bylo minimálně půl roku, možná ještě díl. Já si vlastně kladu otázku, jak se ten tlak dá ustát, protože já bych to rozhodně neustál, on to taky říkal, že ne. A vlastně z trenérů, co tady byli za poslední dobu, by řekl, že to nedostal prakticky nikdo, v podstatě ani měsíc nebo dva. A teďka jenom, když bych doplnil tu myšlenku, tak asi nelze očekávat, že ta jízda dál bude jako na vítězný vlně, že prostě přijdou menší nebo větší zaškobrtnutí. A já si myslím, že se zase dostaneme do, nebo na základě posledních let se dostaneme do situace, kdy fanoušci ve většině zlomí tu hůl, většinou to bývá někdy začátkem jara, kdy se vyhazuje trenér. Tak teďka já si kladu tu otázku, v čem je ten klíč, jak ten tlak ustát z pozice trenéra, aby se z toho nezbláznil. Jestli nemáte třeba recept, co my bychom si vzali do našich profesních životů, kde vzít tu sílu, jestli byste mluvil třeba, že důležitý vás podrží okolí, tak jestli třeba vám v tom někdo pomohl, nebo z čeho se vzít ten štít, aby to člověk ustál tak dlouho? Bylo to dlouhý, bylo to nechutný, bylo to nechutný, ale to, já jsem si říkal, pro boha živýho, já jsem si uvědomoval jednu věc, já jsem věděl, že ten kádr není úplně optimální a říkal jsem si, když jsi tady práci udělal, nakonec hrál jsem v Řecku Champions League, tady něco být, tam jsem udělal, říkám, to je do to. Tam jsem to litoval, tady si říkám, no, nemůžeš skončit sám, jako, jenom protože na tebe tady řvou, dobrý, je to nechutný. To, co jsem si uvědomoval, že to tomu mužstvu ubližuje, že těm klukům, který třeba my jsme měli výbornou přípravu, já jsem věděl, že jdeme do hajzlu, protože ten Dočkal se mě vrátil z Číny a byl zraněný, že mě vypadl, ale my jsme neměli náhradu, když tam byl Hušbauer, Dočkal, Matějovský, Rosický přišel z Anglie, no tak jestli vám jeden vypadne, máte další, a my jsme tam neměli nikoho, prostě tam nebyl jediný kreativní záložník. Mimochodem,
ono těch problémů Sparta dnešní má podobně, jako nemyslím třeba na těchto těch postech, má podobný problémy a mají širší kádr, mají jiný kádr. Takže jsem si říkal, to přece není možný. Teď jsem nastoupil na Slavii a měli jsme zraněný, dostali jsme trojku. No já na chodbě říkám, ještě kdyby jsme pustili na hostování to, co jsme měli, jak bych hrál, běhá Rosa se mnou. Jako to pustil, jsem tam pustil, že jo, před vedením. Ale když jsem viděl, říkám, podívejte se na to, koho mají na tribuně, koho tady mají v chodbě zraněný, jo, a kdo jim hrál. Tomhletom. Oni ten kádr měli strašně široký. Takže nebylo to jednoduché to ustát, ale říkal jsem si, já nemůžu utíct, já z toho už teďka nevyskočím. A to prostě. A už jsem se dostal do stavu, že znovu říkám, že když člověk řoval, jsem šel v kleně a říkám si, mě máte blbečkové, no tak jako teď nejsi vyturážlivý, že bych já jsem si těch váh vždycky vážil, ale jak si můžete vážit toho, když na vás řvou, že jo. Říkám, mě bolíte prdel, jsem si říkal. Tak jsem šel ven, schválně jsem vylez, no ale dobře vám není, podrží vás rodina, ale musíte se s tím vyrovnat sám, jako jiný to není. Hodně mě pomáhá to, že chodím dvakrát, třikrát týdně se jdu vypotit, zaběhat nebo prostě na ortopet nebo na orbitrek vlezu, jdu to dole, tam mám to baráku, nebo mám tady ty různý stroje, že se vypotím, že si vyčistím hlavu, pomáhali mě ryby, ale už pak ani to nezabíralo. Ale snažil jsem se být silný, neudělat chybu jako v Řecku, ale nakonec to se mě dopadlo. On ten tlak, myslím si, že u spousty třeba i hráčů právě, že si to, nebo říká se, že ta hlava je hlavně to důležitá, že jo. A já si pamatuju třeba na Ondru Zahustela konkrétně, tak na něj ten jenom nastupoval, už se na něj pískalo, jo. A ta speciálně ta protilehlá tribunář, to bylo jakoby hrozný. Já neříkám, že hrál špatně kurtu, že na něj někdo řval, jo. Ale jo, ale jo prostě... tak on hrál Evropu, hrál proti velkým mužstvům. Hrál Halbeka, hrál excelentně, dával góla, nebo góly, hrál excelentně pravýho Halbeka. Já neříkám, že to byl supertechnik, nebyl, ale to nebyl ani Kadeřábek, supertechnik. A šel do Hoffenheimu a hrál tam výborně, hraje do dneška v Německu, hraje Bundesligu, i když třeba teďka ne. A to jsou jiní hráči. Ale samozřejmě, pokud na vás hřou a přišel tam pod divák, je oni uráželi, tak to musíte být kurva silný, abyste to nevnímal. To zanechá stopy na každém tom klukovi. A samozřejmě já jsem to vnímal, takže když řvou na mě, že nepomáhají tomu mužstvu. A jsem si říkal, na mě řvete, to je jedno, ale viděl jsem, že ty kluci pak něco zkazili, už jenom čekali na chybu. A tím nechci říct, že všechno bylo v pořádku, určitě ne, to jako vždycky něco vznikne pro něco, ale říkám si, jak je možný, že prostě během chvíle hrajete tohle a najednou během chvíle se to otočí. No. A tam si myslím, že je potřeba zvážit, jestli trenéra podržet nebo nepodržet. Musíte vědět, jestli je to beznadějná cesta, anebo jestli je to momentální, ale jestliže my jsme měli výborný, nebo začátek jara velmi dobrý, příprava velmi dobrá, jsme fakt hráli dobře, tam to mělo hlavu patu, jaro, výsledky, ne všechny zápasy byly, že bychom byli nadšený, to jako nejsem debil, ale byly výsledky. A některé zápasy velmi dobré, a pak přišlo na nevím, 2-3 zápasy, no, tak útlum, no, tak no, to by venku vyhazovali trenéry furt, no. To začali pískat. Ale ono to mělo kořeny na podzim, že jo, tam to bylo, samozřejmě, tam chodili pak na Příbram a tohle, no, to bylo nechutný, no. Já jsem baterii svých otázek vyčerpal. Máš ještě něco, nebo jestli vy máte něco, co byste třeba chtěl? Já určitě ne, já si myslím, že jsem... To říkáš moc. Já mám jenom takový úplně poslední bod. Vlastně když teďko Sparta vypadla z poháru, teďko na začátku sezony, tak se rozjela taková debata ve smyslu, že no tak vlastně sezona je odepsaná, je konec. A ta diskuze byla na Twitteru, měla tam dvě protistrany. Jedna říkala, konec, vlastně odepsaná sezona, abych byl úplně přesný. A ta druhá říkala, to přece ne, když bude titul, tak to je vlastně v pořádku. Jak třeba tohoto vy vnímáte, kdy je pro vás Sparta úspěšná? Samozřejmě je úspěšná, když vyhraje pohár, ligu a dojde daleko v Evropě, ale když bychom vzali čistě ty dva protipóly jako úspěch v Evropě a liga, co si podle vás ty fanoušci víc budou pamatovat a třeba i ve vedení Sparty? Já bych tam ještě do tohohle... Vy jste zažil, pardon, jste zažil oboje, vy jste zažil titul vyhraný a vy zažil jste i čtvrtfinále v evropské lize, proto mě zajímá váš názor. Ta debata byla i mezi mnou a hráčem, že některý kluci říkali, ne, ten titul jako je nezapomenutelný, to čtvrtfinále bylo nádherný, bylo. Tak vy tu vyhrajete tu ligu, chcete ji vyhrát, tam chcete hrát špici pro to, abyste se dostali do Evropy.
ale tam nechcete jít jenom proto, že dostanete nějakou odměnu za to, že tam jste, tam chcete udělat úspěch, chcete něco hrát. Tak to nějak, za mě, já to moc nerozlišoval. Já jsem to nerozlišoval. Pro mě titul byl fantastický, nádherný, dobrý, super, ale když se nedostanete do Champions League, tak je to o ničem. My jsme vypadli s Dynamem Kyjev, takže to bylo o ničem. A když jsme tam šli přímo, my jsme vyhráli titul a šel jsem přímo do Champions League, no tak to vedení udělalo, takže mě vyhodilo a dali tam Ivanáška, takže ten tam šel za naší práci. Nebrečím, jenom konstatuju, my jsme došli, jo, šli do Champions League, ale my jsme ten titul vyhráli. Takže to samozřejmě bylo nepříjemné, měnil se majitel, to je potřeba říct, odcházeli Slováci, přicházeli tam Košťál. Dobrý. Já to jako nějak moc nerozlišuju, ale já si myslím, že i tohle to je strašně, strašně důležité, aby to vedení vidělo, aby i ty lidi viděli, jestli pro diváka, nevím, co je pro ně přednější. Já ani tohle si nemyslím, že je klíčový. Vypadli jsme letos, vypadli jsme z Evropy a teď, když uděláme titul, tak to bude dobrý. Já si právě myslím, že tady je ten zakopaný pes, že ta Sparta vytváří ten tlak už na toho trenéra samotného. Ten Tomáš teďka za mě udělal, taky udělal chybu, ale samozřejmě on ji udělal proto, protože možná vedení to chce. Teď letos ultimátní titul, ale my jsme se dostali pod tlak sami, rovnou hned, kurva, proč jednou nevystupujeme, neřekneme. My jsme tady měli nějaký záměr hráče zahraniční, nevyšlo to. Chceme hrát s českýma hráčima, chceme hrát se zkušenýma, chceme hrát s mladýma, s juniorky, a s juniorky, s akademie. Já nevím, teď plácám, pojďme postavit musto. Já vím, že to ve Spartě je složitý, my jsme Sparta, jo, já už jsem na tohle to začínám být alergický, my jsme Sparta. Dobrý, no a co? My už 15 let máme titul, my jsme Sparta, pořád. Pojďme říct na rovinu, my budeme budovat mužstvo, chceme trenéra, chceme mu dát 2 roky důvěru a pojďme mu dát šanci titul, netitul, pohár, nepohár, chceme udělat co nejvíc, aby jsme skončili co nejvíc, pokud budeme moct vyhrát titul, pojďme ho udělat. Někdo mě namítne, a co Plzeň, bez peněz, přišel tam Michal Bílek, já vím, znova budu opakovat, tyhle ty kluby se trénují jinak, líp, než se trénuje Sparta. Pojďme už jednou v té Spartě říct, pojďme dát nějaký blok, ne ultimátní titul, ne ultimátní pohár, když to bude to fantastický. Já vím, namítnete diváci, tak budeme 2 roky čekat, pak to nevíde, pak přijde nový trend, zase mu dáme 2 roky šanci, no ale on je to teďka 14 let. Takže něco se musí zlomit, ale já si myslím, že klíčový je vědět, jaký mužstvo máte. Jestli jste na dobré cestě, co se týče kádru, co se týče mužstva jako takového, a já si myslím, že my jsme na té dobré cestě byli. Poprvé na mého působení bylo mít za mě, a po druhý ne. A tam potom je to samozřejmě na zvážení, na provedení, co s tím udělat, proč to, jak do toho šáhnout. Já samozřejmě vnímám názory některých expertů, jak by se to mělo dělat a jak rychle by to šlo udělat, ale jako těch názorů, který čtu, vnímám a spousta lidí má pravdu, ale ono, jedna věc je něco říct a druhá věc je pak to realizovat ve Spartě. Jo. To je prostě náročnost, OK, ale výběr hráčů, nevím. Myslím si, že Slavia se v těch posledních, nemyslím teď, trefovala do těch posil, že vlastně vždycky ten souboj se Spartou třeba vyhrála za mě. My jsme měli domluvenýho Coufala, my jsme měli domluvenýho Ševčíka, skončili všichni tam. A teď někteří říct, si prokázali Coufal, jestli Ševčík by se hodili. V danou chvíli jsme neměli Prvěvěka, chtěli jsme Coufala, potřebovali jsme kreativního nebo pracovitýho hola, který umí napadat. On dneska pořád hraně nejdobrý, dneska třeba někdo řekne, že to uvoj, on tam rodí. Já jenom říkám, že jsme takový ty důležitý souboje prohráli. Dneska ta Slavie samozřejmě už ty peníze z Číny nemá, že dneska už je to jiný. A to jsme se dostali, no, my jste se ptali něco jiného. Ne. Super. Super. Děkujeme moc, že jste se nás dělal. Já děkuju taky, no, ale se omlouvám, že já vždycky, jak do toho fotbalu se dostaneme, tak... No to je právě super, jste se odbrzdil. Zatočím jinám a už jsem jinde. Jo? My jsme moc rádi, děkujeme, že jste si udělal čas a budeme se těšit třeba někdy zase na viděnou. Já děkuju taky, mějte se hezky. A hodně úspěchů.